Sviatok, ktorý pripadá na 8. marca, je pripomenutím uznania ženám a ich boja za práva a rovnosť. U nás je však aj vďaka minulosti vnímaný rôzne. Na Myjave sa MDŽ už niekoľko rokov oslavuje verejne, a to vždy programom v Dome kultúry. Tento rok ženám, aj keď hlavne tej staršej generácii, prišiel osobne zablahoželať aj zástupca primátora Rastislav Kostelný. 8. marca každoročne slávime Medzinárodný deň žien a som veľmi rád, že sa nám práve tento deň podarilo pre vás pripraviť toto kultúrno-spoločenské podujatie a tak vám symbolicky zaďakovať za vašu celoročnú starostlivosť a lásku. Starosti málo, radosti veľa a každej z vás nech sa splní to, čo si srdce želá. No a potom už dostali priestor ďalší gratulanti, manželia Osičkovci z Lanžota, s doprovodom cymbalovej muziky Mladé Slovácko. MDŽ vnímame tak, že my si vlastne ešte my si pamatujeme za doby ako komunizmu, takže my si to pamatujeme ako veselí a muži byli hlavne veselí, že? Ale vnímame to tak, že proč ne? Akože jestli je Den matek, jestli je Valentín, jestli je Modo, že je to všechno o tých ženách a proč neslavit všechny tři svátky? Co? Každý svátek, pokud se slaví k dobru a k dobré věci, tak proč neslavit? Je to důvod k oslavě, k setkání, k nějakému třeba dnešnímu vystoupení a je to přece krásné. A víte co, jak manžel právě vzpomínal, že to pamatujeme, to bylo něco krásné vystoupení právě na tyto MDŽ, ještě jakože školní let. A pamatujeme, když jsme chodili zpívat ženám, babičkám, stařenkám a různě na tyto akce, na tyto oslavy MDŽ. Popřáli bychom ženám, aby nás měli rádi, aby nás obletovali. A ne, takže říkám, musí tam určitá vždycky nějaká souhra a prostě když se dva mají rádi, nebo tak jako, takže vždycky je to prostě pěkné. Já přejeme zdraví, aby jsme se měli všetci rádi a ženy byly jaké? No, šikovné a zdravé samozřejmě, no, aby nás muži měli rádi, aby jsme byli spokojené. A všetci, aj na Slovensku, aj u nás, aby to bylo hrozně fajno.